Okej. Okay, to je 92 tisíc. Teď ho ani netrefím pro jistotu. Super, když je moc podobno. On mě taky... On zmizel. Tak jo, dámy a pánové, já si tam u dalšího videa a dneska samozřejmě opět u Arx Pro Evolve, u Primal Tier modpacku a dneska máme poměrně dost jasný plán, poměrně dost jasný i podle mě i z názvu tohohle videa, který tak nějak plánu pojmenovat, pokud se nezmění moje plány v průběhu, a dneska totiž budeme bojovat s Origin Dynama. Nebo to... Shit, pardon. Nebych bych pít pravdivý nápoje, když natáčím, to je jedno. Jde o to, že jo, já jsem si teď udělal tady všechny craftingy, tady ty originy, teď si můžeme porazit úplně všechny. Protože v jednom videu jsme porazili, když napíšu summon, jo. Porazili jsme tady Celestial Endom Imperora. A dalšího, koho chceme porazit, je Demony Creeper Empress Boss. Dobře, to prostě tohle chceme porazit jako dalšího. A to potřebujeme opět znova všechny originy zabít a velmi bydou se slyším, že se dají vyvolat ty originy, takže jsme nemuseli hledat jak idioti, ale dají se vyvolat, takže teď jsem se připravil a v dnešním videu mám v plánu porazit úplně všechny. Jestli se to podaří, kdo ví, třeba, a my toho se vystěla Indominus Rex, takže můžeme použít jeho, to mě říkáme, padlo jen tak by the way. A já už nám to pteráka. Okay. Na to jsem popravdě trošku zapomněl, že už nám je pteráka. Ale to nevadí. To nemůže být takový, zas až takový problém, v tom řečeno. Fucking hell. Takže úplně klasický místo, jsme bojovali s tím Indominusem, kde jsme ochočovali, protože to je poměrně dost dobrý místo na jakýkoliv fighty, takže skočíme tam a začneme vraždit veškerý originy. Jsem zvědavej, teď jsem vůbec nepřemýšlel, jsem si, že vytáhnu svého medvěda opět, ale medvědu, ale teď jako se slyším, že vlastně mám toho Emperora, takže bychom mohli pořádně vyzkoušet vůči originům veškerým. A to teď, a opravdu mě zajímá, má 10 milionů životů, 4 milionů damage na kousnutí. Pak mi dost zajímá, jestli budu muset healovat a nějak se jako obecně starat o to, aby to přežil, anebo jestli to fakt prostě bude easy s tím Imperorem a úplně easy porazíme všechny, které potřebujeme porazit. Bramičko, já vás tady jenom zbavím, jenom protože chci. To by taky s dovolením, díky. Tak, to je tady seberem, vezmeme teda Celestial Indominus Rex Emperor. On má mimochodem i velice dobrý sedlo, jestli si pamatuju dobře. Jo, skoro 400 armor. To je fakt hodně. Já trošku slumím hru. To je možná trošku moc, než já tak přemýšlím. Jo, aby náhodou to prostě nebylo trošku přehnaný. Samozřejmě, myslím si, že nebudu potřebovat tady ty healingy a tady ty srandy, ale jistota, že jo. Takže, s čím začneme? Mohli jsme začít asi tím nejjednodušším, což bude ten Kairoku podle mě asi. Mě napadlo, bych si možná měl dát spíš ještě ten boost. Dává se náhodou větší damage? Ok, já se zbavím všeho, co okolí, co by na mě mohl chtít útočit. Ok, já jsem dal roar omlem. Nevadí. To můžu potankovat, nějaký 2000 damage, není nic drastického poprvé. A já nevidím jeho životy, což je poprvé trošičku znervozňující pro mě. Čím se dělá ten výbuch? To je ono? Jo, to je ono. Mám pocit, že jsem ho ani netrefil popravdě. Mám pocit, že jsem ho fakt ani netrefil. Což to mám teď? Já to nemůžu teď použít, ok, chápu. Rozumím. Můžu? Je to dávat nějakých 25 tisíc, to není poprvé tak moc. Mám pro takový pocit, že ten medvěd by byl lepší. I ten kapro démonek by byl možná lepší. Protože se tam mám na kusnutí 4 milionů, ale...
A to je furt jako, dejme tomu, nic moc množství, upřímně řečeno. Ten damage je hodně velký, uznávám, ale... Ale... nemá tak velký attack speed ten Indom, takže... Takže bohužel to... OK, tady to zní trošku drastičtějc. Mě zajímá, jak moc podskočily životy nebo ne. Protože jsem dal hodně damage na jeden moment. OK, to je 92 tisíc. Teď ho ani netrafím pro jistotu. Super, když je moc podobno. On mě taky... On zmizel. On zmizel. Ha? Co se s touhle hrou děje poslední dobou? To myslím naprosto vážně, co se sakra děje s tou hrou? Nejdřív to by byla ta Celestial Wyvern, kterou jsem chtěl ochočit, která prostě zmizela a teď mi prostě zmizí jako boss fight, který vyvolám? Ok, tak já budu muset vycraftit pomoc znova, no. Se nedá nic dělat, já myslím, že já to mám věci, no měl bych mít na to teoretické věci. Ok. Mně přijde jako docela zrada trošku, do kaprosuchu se. S ním je trošku větší sranda, upřímně řečeno. Oh wait a minute, já jsem tady někde nechal ty healy. A mě došlo... to si vezmu, tohle si všechno vezmu. Jak tady nechám, zběh mě zajímá. Je power up pořád? Jo, jsem power up. Aby si neřeklo... Kdyby náhodou něco, a třeba spino, proč ne? Bum. Jsem nechtěl. Goddammit, ne, já ho nalákám do vody, goddammit, já jsem idiot. Já jsem idiot. Potřebuji, aby nelez do vody, goddammit. No, no. Pojď ven. Pojď ven. Nelez do té vody, nelez tam, buď tady, nebuď hydratovaný. Není to dobrý nápad, kámo, prostě to nedělej, OK? OK, super. To čistí se poměrně dost velký damage, neříkám nic teda. Ne, že bych se úplně obával smrti, ale... Jo, tady do kraji ty životy podstatně víc, no. Tak musí, to musím uznat jako no. A on kam jdeš? Pojď zpátky. Obnovit ten buff, nebo buff, ten efekt toho hoření. Nic z toho nevidím, zvuky jsou dojebaný, klasicky. Ten kapr mnohem víc fun na používání, mám pocit, že možná je efektivnější než ten Dire Bear. Ale ty zvuky, kámo, mě fakt jako triggerujou, jako fakt hodně triggerujou, upřímně řečeno. Díky. Abych si poprosil tu krev, protože jsem idiot a vyhodil jsem si ty šípy, nevadí. Co jsem vlastně neříkal, jsem si toho nevšiml, to všem povím až při editu, že... Já mám ty šípy, které jsem si vyrobil, ty OP upávací šípy, jak jsem je vyhodil z inventáře. Někdo v tom videu to bude po mně, jako uvidíte. Určitě tam po něj jde dohledat, tam si nevšiml, kde přesně. Ale všiml jsem si, kdy jsem to vyhodil. No. No, tuším přibližně, kde jsem to vyhodil. Tak jo, Rex. Pokračujeme, samozřejmě nebudem přestávat, musím zabít úplně všechny, asi zrovej. Že jsem ještě stále nepoužil žádné healy pro toho kapra, takže jsem zrovej. Jestli to zvládnu bez zvu nebo ne, kolik mám bez životu, má taky 10 milionů? Jo, má taky 10 milionů. OK. Rex je poměrně agresivnější. OK, já poprvé nevím, co se moc děje. Děje se to hodně, rozhodně. Jako velice, velice hodně to, se to děje. Teď nevidím vůbec nic přes to křoví, to je super.
Můžu tak rychle jako se zdekovat, protože mi docela štve svoji existenci, tak když je blízko mě. Okay. 200k na hit je dobrý a pak ještě dává ten efekt to hoření. To je velice easy a velice nice prostě s tím soubojem. Jakýkoliv. Nemůže, že zapomněl, ne, jak moc dávají damage ty bossové, ty velký potom, bude mi dávat hodně. Takže mám 10 milionů životů a mám ty healingy, já mám pocit, že ten demonik by možná i snad mohl porazit. Vyzkoušíme to, až jako se dostaneme do toho levelu, že jo, samozřejmě, ale aktuálně to nebude moc, aktuálně to nezjistím, musíme to dát chvilku. Můžu se hýbat? Díky, ty zvuky jsou fakt, jako... ty zvuky jsou fakt příšerný, opravdu, tolik zvuků najednou a všichni se mešou přes sebe a půlka z nich je rozbitých, protože jich je tolik. Okej. Okay. Můžeš už? Už je skoro mrtvej, to už poslední útok a dodělám ho, že jo. To už by neměl přežít. To už by poměrně neměl přežít. Kolik jsem mimochodem už přišel? A už, o 4 miliony. To je dost. 4 miliony je fakt dost. Ale nejsme ani v půlce. Nemáme cenu přestávat se tady to. Original Raptor, okej. Okay, na letající dny si pak vezmu toho medvěda, 100%. Origin Karno, jo, okej. Okay. Těch jsem zabil se spousta, že tohle se zabít bude nepotřebu, ale vyrobil jsem se ho. Jo, vážně. Vážně mě prostě byl ignoroval? Pojď sem zpátky. Jen sem, pojď zpátky. Jo, tady to je mnohem lehčí než třeba ten Rex, když se to podíváte, kolik životů mu to prostě vezme instantně, jak mu to jde prostě dopryč ty životy, tak Karno je asi nejlehčí origin na zabití. Možná ten Kairoku je ještě lehčí, ale těžko hodnotit, to pole možná i na stejné úrovně přibližně, jako přibližně, no. No a já prostě mačkám X-ko a... A je to poměrně dost easy tady to. Okej, okay, už je skoro mrtvej. Už je vyřešený, to už nemusím řešit, tak. To by byl Karno. Já bych se mu tak jako s láskou chtěl podívat, tak nějak na... No, s láskou není to správně, se ho trhedám, ale jenom tak jako... Na ty armory. Tady to. Třeba jsou lepší boty, než mám já. Což je nice. Tady to je dokonce i lepší helma, než mám já. Nice. Tak. Tady můžu vyházet, to je úplně useless pro mě. To je strašně moc věcí, které jsou úplně useless pro mě a bude vyhazovat, ale... Okay. Tak můžu dát asi raptora v klidu. No tak se ukáž. To šel na pán vedržky, krásně, dej ty všechny. Okay, on nemá ani 100 milionů na raptor. Pokud není těžký na zabití v tom případě, pokud nemá ani 100 milionů, že jo? Můžeš dát x-ko, je dobrý. No to my jsme už v půlce životu, nejsme ještě ani pod půlku životu. A pak vytáhneme toho darabera, ty letající, protože ten Capron nemá tu schopnost je přisát k zemi. Takže, jo. Takže pomůžeme se, když mu to ještě ten Darber, Origin Darber, to ještě zabijeme samozřejmě s Kaprem. Ani staminu jsme si nedoplňovali. Ani životy, ani staminu. Tady je strašně z toho ohně. Což je velice nice. Což to znamená, že to vydrží velice dlouho a velice dobře. Armory, tak zase nakouknu. OK, tady to jsou podstatně lepší rukavice opět. Mám 5500, já jsem měl 5000. A ty boty mám lepší. Tak jo, moment. Ještě tak rychle. Pan Barbera, jen tak jako, by the way. Kdo máš ty životů? Oh, on má 200 milionů. Tady to zní jako něco, co bude možná už reálný problém. 200 milionů životů je fakt jakože dost. Když mám pocit, že ten oheň bere damage, dává damage, respektive
podle procentuálních moc životů. Aspoň tak vypadá. Jsem tak nějak divně, já jsem tak nějak divně jako namešovaný do něho. Nevím, co se přesně děje. Ou, moje životy mizej. To se děje. Můžu dát to X-ko? Můžeš ho, prosím, děkuju. OK, začal se bát. Shit, to je docela dost životů, který mizej, docela dost rychle. Takže nakonec jsme přece jenom museli dát ten healing. My porazíme úplně všechny Originy s jedním dynem, bez healingu, bez ničeho. Ale, jo, skoro jsme tam měli. Pokus byl poměrně dost dobrý. Já studím tu hru ještě trošku, protože mám pocit, že bude hlasitější než já, protože ty plameny a tady ty zvuky jsou fakt hlasitý. Já zrovna úplně neřepu. Můžu, prosím, děkuju. A ten Darber tím, že dává ten slow, je taky docela dost příjemný, přímo řečeno. Tak já mám pocit, že se i člověk trochu líp orientuje v tom, co se kolem něho sakra děje, než takhle s tím kaprem. Víš, co dodělat? Perfektně. Díky. OK, tenhle zvuk byl dost divný. No, divný. Trošičku přehnaný, malinko, decentně. Můžeme se v klidu vypnout. Já si můžu vzít ty healingy zpátky, protože už je nebudu potřebovat. Boty mám lepší. Nemám, OK, tady to je o tisíc lepší. No to je fajn, aspoň nafarmím dobrý armor, víte. To je něco, čemu se rozhodně nikdy ráni nebudu. Nic si vezmu. Vybuchtíte Darbera. Celestia Darber. Hír. Já můžu, děkuju. Tak. To by nám hrozně staminu. Životy. A. Co já chci vyzkoušet, je. Když se můžeme oba dva najednou. Tak, co by se oba dva přistáli, co by na to, chlapci? Perfektní. Perfektní. Jen tak pokračuji teda dále. Ok, dostávám solidní damage, to uznávám. Od obou dvou. Respektive od ty vyverny především dostávám solidní damage. Můžu, děkuju. Děkuji, trvá. Ten Darber nemá moc stamina oproti tomu kaprovi, očividně, jak tak na to koukám. Pojď, použij to Cčko už. Děkuju. Je moc hezký. Ani nemají, ani z nich nemá 200 milionů, jako oh shit, moje životy. Taky možná tady to nebyl zase dobrý nápad. Jsi říkal, že trošku to urychlíme, ale holy shit, to nebyl zase dobrý nápad. Můžu. A ok. Argentavě se dole, to je super. Argentavis je mrtvý, takže to je rozhodně jako pokrok. A teď můžeme tu vyvernout, ta vyverna je skoro mrtvá. Pohoda, to ji zabiju ještě předtím, než mi skončí ten healing dost možná. Nebo ne? Ne, to asi ne, ok. Ok. Ještě jednou pravý Cčko a je po ní. Na jednu stranu to fakt nebylo obtížný, na druhou stranu to v jeden moment bylo fakt velice takový drastický, bych řekl. Jakože jsem začal bát reálně trošku o svoje zdraví, ale jsem to zvládnul docela v pohodě. V celku bez problému. Jo, a to je spousta našeho armoru. To je super, že můžu pozbírat takový množství armoru. Co boty? Mám lepší rukavice, mám lepší. Si dáme všechny. Všechny vlastně kromě Kairuku. OK, momentík. Takže tebe se vezmu. Teleport. Klik. Domů. A vykratíme Kairuku a vrátíme se sem zase tím teleportem. Tak jo, vykraftí, no. To nebylo zase tak náročné, popravdě. Podobně jsem měl jenom pro artefakt, jsem se musel doletět, protože už jsem měl artefakt.
Ale první bod jsem ještě měl, takže na 6 aspoň tak. To je poměrně dost otravnější na... na farmení, docela ironicky, než artefakty. Tak. Tak. Keruku. Jasně. Je to jsem nechtěl. Tady to je ten... tady to je ten to, který chci. Yep. Kolik mám být životů? 21 milionů. A já to mizí velice rychle. To mizí velice rychle. To pro mě mizí rychleji, než když jsem fighter s tím Celestial Darebearem. Ten prodává podstatně větší damage podle mě. Ale ten Darebear zase nutí přistát vlastně létající dyny, což je jeho obrovská výhoda. Plus dává obrovský damage teda nám, to je taky jako poměrně dost velká výhoda teoreticky. By se jenom mohl ohradit. Ale jo. OK, teď mám ty zvuky se tak divně synchronizovaly. To byl hodně divný zvuk, to byl hodně divný zvuk. A když ho dodělám, perfektní. Mimochodem mám docela dost XPček aktuálně. Když... díky. Díky. Máme docela dost XPček. Máme 3 max levely, máme 16 obrovských, 5 středních, 2 malý. 8 teda Origin krve. OK, moment, tady to je 315, tady to je 320. Trvanlivost 1700, tady to má trvanlivost 700. Pff. Takže rozhodnu to, kam, co budu používat, tebe můžu vyhodit, což k ničemu, s bohem. A hemu mám lepší, než kterýkoliv z těch dvou. Nice, 666 elementál. To je znamení. To je jasný znamení. Pum, pum, pum. No. Len co mě u sebe. A to si vezmu, to se to vždycky dá využít. Rovno si vezmu to do ruky. Zpátky domů. Hura hej. A zajímavý. No, nicméně, co pro nás znamená, že v příští epizodě můžeme úplně v klidu a s čestným svědomím vyvolá toho Reapera. Jestli se nepletu, já tohle to nahážu, aby jsme se mohli ujistit. Samon, jo. Této jsme už zabili, takže Reapera. To vykrátíme na začátku příští epizody a pustíme se pro němu. Nicméně této epizoda vím, že byla taková jako ne až se moc zajímavá, ale musel jsem udělat, aby prostě mě nepodzíral z toho, že jsem si to načítoval nebo něco. On tady, nemusím to ukázat, jak v podstatě. Když už nejsem idiot a vím co a jak trošku a vím, že to jde crafty, tady to originové, tak poměrně dost lehký je na farmit. Opravdě. Což je ta škoda, jsem tam nevěděl dřív, bohužel. Nicméně, co mám se v inventáři? Spoustu věcí, které budu muset nějakým způsobem rozstřídit pravděpodobně. Tady to. Když udělám takhle a takhle, tak z tohle nechci vůbec nic, takže já takhle podržím očko. Všechno buď ostatní buď nechci, nebo už mám nějaký skiny, nejsou potřební. Nicméně dá, pane. Já bych vám pro začátek chtěl především poděkovat všem, kteří se stali členy za posledních pár dní, že vás přibylo několik, mám z toho velkou radost, je to úžasná podpora od vás. A pokud nejste členem a chcete se stát členem, tak samozřejmě to není obtížný. Je to dole pod videem, není to odkaz, je to vedle tlačítka odběru, myslím, se můžete stát členem. A jo, moc to vážím, členové dostávají videa v podstatě hnedka, jaká je natočím z editu, uploadu, tak hnedka mají k ním přístup. A někdy to znamená, že mají o den dřív, někdy to znamená, že to mají o hodinu dřív. Mně to znamená, že to má třeba po 4 dny dřív, záleží jak kdy stíhám co natáčet, takže jo, to je jedna z výhod, samozřejmě potom ještě nějaký Discord a Discord serveru mají speciální roli, ale s tím chci říct všem členům, kteří se stali odzvoněným jako členama, já to musím vás tam dávat manuálně, nejde to automatizovat, nevím, protože se na to jak, takže to jsem se dal manuálně, takže s tím trošku trpělivosti, musím to vždycky manuálně procházet a předávat vás tam. Nicméně každopádně děkuju za vaši podporu. Děkuji samozřejmě i za vaši podporu i vás ostatních, kteří dáváte třeba jenom lajky, odběry a píšete komentáře. Vaši podpory si samozřejmě taky velice vážím. A jo,
Doufám, že se uvidíme brzy u nějakého dalšího videa a doufám, že dáte palec nahoru. Tady to se dlouho nestalo. Doufám, že dáte palec nahoru i teď. A jo, uvidíme se brzo u nějakého dalšího videa. Uvidíme, jestli přijdete odběr. Zatím, čau.